vítejte. V Amsterdamu je právě 8 hodin a 35 minut a venkovní teplota 10 stupňů Celsia. Zůstaňte prosím ještě tady, co chvíli si zapnutými až do úplného zastavení letadla a do vypnutí nápisu o připoutání. Při otevírání úložních prostor nad vámi prosím dbejte zvýšené opatrnosti, abychom předešli případným úrazům. Před opuštěním letadla se prosím přesvědčte, že máte veškeré osobní věci s sebou. Rádi bych vám připomněli, že kouření není povoleno, a to ani po výstupu z letadla. Dámy a pánové, ve jménu společnosti SkyEurope Airlines a posádky kapitána Frakase vám tímto děkujeme, že jste si pro váš dnešní let vybrali právě naši leteckou společnost. Věříme, že váš let s námi byl dnes příjemný a budeme se opět těšit na shledanou na palubách jednoho z našich letadel. Pokud hledáte důvod, proč s námi znovu letět, podívejte se na naše webové stránky skyeurope.com. Ještě jednou děkujeme za pozornost, přejeme vám příjemný pobyt v Amsterdamu nebo krásný návrat do vašich domovů a zatím na shledanou. Ladies and gentlemen, welcome to Amsterdam. The local time is 25 to 9 and that we have landed just about on time. Seated with your seatbelts loosely fastened until the aircraft has come to a complete stop and the fasten seatbelt sign has been switched off. When opening the overhead lockers, please be careful for items that might fall out and cause an injury. When leaving the aircraft, please remember to take all your personal belongings with you. We would like to remind you that smoking is not permitted until you are leaving the aircraft. Ladies and gentlemen, on behalf of SkyEurope Airlines and the crew of Captain Frakase, we would like to thank you for choosing SkyEurope Airlines for your today's flight. We hope you enjoyed this journey and we'll be looking forward to seeing you on board of our aircraft soon again. If you're looking for another reason to fly with us, please have a look on the website skyeurope.com. Ladies and gentlemen, thank you for your attention. Have a nice day here in Amsterdam or happy return back to your homes and bye-bye.